Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Město Železná Ruda ve spolupráci s Charitou Sušice uspořádalo tvořivou dílnu pro seniory. Účastníci si mohli vyrobit dekoraci na stůl s velikonoční tématikou. Započaly přípravy na svátky jara. Přednáškový sál se zaplnil květinami a vajíčky. V našem informačním a environmentálním centru na Železné Rudě dnes u nás, jako již tradičně, několikrát do roka probíhala tvořivá dílna pro naše skvělé aktivní seniory. Jsou tady dámy z Kašperských hor, které přivezly spoustu krásných věcí na velikonoční dekorace. Paní Zábranská Halhuberová, už to umím, vám za chviličku všechno vysvětlí. Dneska tady máme velikonoční tvoření, takže my jsme si pro vás připravili nějaký pomůcky. Tamhle na okně naproti máte takový příklady, takový mustry, co si tady vlastně všechno můžete vyrábět. A buď si můžete vyrobit z ozdobenou tu mističku, buď malou nebo větší. Do mističky si můžete dát, tam je taková drobná kamenná dreť a na to se dá uříznout to osení, který je tam naklíčený. Na těch židličkách tady vpravo, tak tam jsou ty mističky odložený a je tam taky buxus, kterýho si můžete udělat takový věneček, třeba podobný, jako máme zrovna tamhle nahoře na okně. Vlastní fantazie se samozřejmě taky meze nekladou. Víme, že jste tady moc šikovný, že mnoho z vás tady dělá nádherný výrobky, takže rádi pomůžeme, klidně si navrhněte, když budete něco chtít. Jo a ještě, abych nezapomněla, tak tady máme vyrobený takový ptáčky z úplně jednoduchých roliček od toaletního papíru, který jsme vám tady taky připravili. Jsou v různých barvičkách, takže si to můžete dozdobit, jako to máme v té naší misce, tím ptáčkem. A vlastně si můžete teda udělat jakoukoliv dekoraci z těch pomůcek, jakou budete chtít. Takže můžete klidně začít a my se tady budeme s kolegyní Veronikou pohybovat a klidně si nás odvolejte, už to tady spolu máme vyzkoušený, takže víme a budeme tvořit. Takže přeju hodně úspěchů a ať se dílo vydaří. Do vyrábění se zapojil i starosta města. Dnes jsme vyráběli různé velikonoční předměty. Já jsem vyráběl tady takovou rychlou velikonoční dekoraci, ale naši seniori dokázali mít podstatně lepší výtvory, než jsem měl já. Vyráběli se jak vajíčka, kraslice, tak nějaké takovéto drobnější předměty. Vím, že si to dneska všichni maximálně užili a chtěl bych moc poděkovat všem, kteří se podíleli na organizaci a hlavně pak oblastní charitě Sušice, protože její zástupci nám jako tradičně několikrát do roka pomáhají s organizací a s přípravou těchto tvořivých dílen. Krásný. A je to. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.